Já jsem dealer, v mém městě prodávám bíle, je mi jedno 100 gramech nebo kilech, světovaný fotky na instagramových profilech, vyžívám se v těch dílech, neboj na každého dojde jeho chvíle, teďka se vozím plný nosa růžový brýle, stekču 3 hodiny píle, protože stojím tu jak jinak než plný síle, to líčí se na mobíle a zprávy typu, že chtějí stěhuje bíle, to bude omyl, já smažím ryby file, moje tracky pro pokročilé, určitě ne pro nezletilé, spíš patří pro duše snilé, co říkají, že nemají nic, přitom hlava zabouřená v kyle, asi nikdy nebudou diamanty na zlatých grillech, ale fotky byly na seznamkových profilech.